Estaba ahí. Tak. No. Takže doktor Punčochář minule začal tu metodu stromů, což je taková, řekl bych, optimističtější kapitola po té semantice, která vlastně se zabývá nějakým, řekněme, ověřováním těch semantických pojmů takovou přehlednější, řekněme, syntaktickým způsobem. My to známe, že jo, co jsme dělali minule, tak jsme vlastně v té výrokové logice, tak jsme takovou metodu měli, to byla tabulková metoda. Akorát, že teď prostě tabulkovou metodu nemůžeme uplatnit v její šířce, protože prostě tam se procházejí všechny relevantní interpretace a my víme, že u predikátové logiky těch interpretací, pokud nějaká existuje, je nekonečně mnoho. Tam někdo něco říkal, jestli není nějaký problém? Není, jo. No, ne, tak. Takže to je tohle. Takže tady myslím, že je jasný, že tam je nějaká potřeba něčeho jiného. Metoda stromů, jak vám asi už tak trochu čokář prozradil, vlastně čerpá z toho, co jsme taky dělali, a to je vlastně metoda protipříkladem. Vy, než byste procházeli celou tu tabulku, tak můžete se snažit zjistit, že ta tautologie ne, že platí ve všech interpretacích, třeba když hovoří o tautologičnost nebo vyplývání, že ve všech interpretacích nenastává stav, kdyby premisy byly jedna a závěr nula, tak můžete postupovat opačně, že předpokládáte, že to není tautologie, to znamená, že je to nepravda, existuje interpretace, která tomu dá nulu, nebo předpokládáte, že to nevyplývá, to znamená, existuje interpretace, že jsou premisy jedna a závěr nula a z toho se snažíte vyvodit spor. To je základní idea i té metody stromu. Tady jste si určitě ukazovali, já si příklady beru z té učebnice a potom vám tam dám nějaký ten handout, kde to zase dělám jinak, tak hlavně jako to je prostě, aby to bylo nějak stručnější, jo, tak jenom ať se někdo nerozčiluje, že to má potom všude různě, jo, to je cíl. Jako nejlepší se tam nemusíte dívat, že jo, do toho handoutu, kdybyste nechtěli. Relevantní je to, co říká člověk v tom kurzu, jo. A tady vidíte, tady jsou nějaký dva jednoduché příklady, že jo, tautologie je tohle, předpokládám, že to teda není tautologie, dám tam tu negaci a teď z toho vyvozuju ty informace, které mám. Takže když to neplatí, tak musí platit, protože to je implikace antecedent a neplatit konsekvent, napíšu to takhle a zase vyvozuju další z toho věci. A když neplatí tady to, tak musí platit antecedent a neplatit konsekvent. A tady jsem získal spor v tom smyslu, že na té větvi se objevila elementární formule a její negace, což je pro mě znak toho, protože tady je spor, že to je ta původní formule tautologie. Jo? To jste probírali už, jo? Tak. A podobně komplikovanější případ, zase jako tautologii mám tohle k ověření, předepíšu tam negaci, zase vyvazuju spor, napíšu si antecedent, napíšu si negaci konsekventu a takže postupně si odškrtávám ty věci, které jsem vyčerpal informačně, což je tady v tomhle tahle věta. Škrtni se. Tak. A teď docházíme tady k té větě. A tady nachází ta komplikace, která tady nebyla vidět, protože tam některé ty formule, respektive ty vlastně nejde říct, kdy jsou pravdivý nebo nepravdivý, jednoduše, že to napíšu pod sebe, ale musím zvážit alternativy, takže P nebo Q a P. Musím zvážit alternativu, že je pravda buď P, anebo Q nebo P, to znamená, zavádím takzvané větvení. A ty větve potom uvažuju separátně. A teď tady to už mám rozvinutou, to se mi dokonce uzavřela, protože tady je P a ne P. A tady to teprve rozvinu, napíšu Q, napíšu P a zase mi uzavřela, protože na té jedné větvi, a tu větev počítám od zdora, od toho, co mu se říká od toho, čemu se říká list, až k tomu, čemu se říká kořen, na obou těch větvích je vždycky spor P a ne P. No. A nic horšího, než tady to větvení mi nebude nastávat. Tím jsem vlastně vyčerpal to, co se teďka bude dít. Mám formuli, čerpám ji, vždycky, když tu formuli vyčerpám informačně, jak si ji škrtnu. A takhle postupuju, dokud to jde.
A pak se na to podívám a tam, kde se to uzavře, kde je formule a její negace elementární, tak uzavřu tu větev. A když se uzavřou všechny ty větve, tak to znamená, že to všude vede vlastně informačně ke sporu a tím pádem platí opak. To znamená, je to tautologie. Když je nějaká větev otevřená, tak to znamená, že tautologie není, protože tam je větev, ve který, a to si zjistíme později, vlastně všechny ty formule, právě protože se tam neobjevil spor, tak jsou splnitelný, to znamená i ta formule nahoře. To znamená negace té naší tautologie, nebo protipříklad tomu našemu vyplývání vlastně je splnitelný a tím pádem ta formule nemůže být tautologie. Tak, má k tomu někdo nějaký dotaz? Jako, když pochopíte tohle, tak už jste pochopili všechno. S nadsázkou lze říci. Kromě mnoha věcí, že je to všechno. Tak, dobrý. Tak, dobrý. Tak, tady máte ty pravidla nejsou nějaký složitý, oni vlastně odpovídají, že jo, tomu, těm tabulkám. Důležitý je vidět, že ty pravidla za A se vyskytují vždycky ve dvojicích, protože my musíme vždycky uvážit, aby jsme to mohli rozvinout, tu formuli a její negaci. Jo, jsou vždycky dvě, implikace a negace implikace. To máme tady, vidíte, teda pořád takhle, pro všechny máme teda dvě. A některý se větví, některý ne. No, tam taky nic děsivějšího jako není. Nějaký problém s pravidlama? František se divně tak kejve, jako že by mohl být, ale není si jim jist. Ne? Dobrý, jo. No, se kejval takhle, že to je jako nebyla návštěva v Bulharsku nebo nějaký incident. Tak, dobrý. Tak, a teďka je potom nějaký algoritmus, ten souvisí s tím, co potom teda specifikujeme jako metoda strom. Že? Metoda, ta se snaží něco ověřit, ten algoritmus je způsob, kterým to dělá. A my teď máme jakoby nějaký postup, jak když vám dá někdo formuli a ptá se, je tautologická nebo je to případ vyplývání, tak vy vezmete tu věc a začnete s ní něco dělat. A to je čistě mechanická věc, kterou můžete naprogramovat. Ona ta logika Fregova, ale i předtím vlastně souvisí opravdu v nějakém hodu se programováním nebo řekněme s ideou takzvaných logických strojů, že jo, který u vás ověřují mechanicky nějaké věci, které jsou prostě významové. Ta idea je spojená s tou věku od začátku, tak Leibnizovi, ale ještě dál prostě do středověku. A ten počítač je nějaký prostě produkt tady toho, že já můžu určitý věci prostě semanticky, technicky, čistě mechanicky jako zkontrolovat a tím pádem v nich neudělám obsahovou chybu, jenom že se přehlídnu. Jo? Ten stroj samozřejmě může udělat chyby nějaký jiný, se zahřeje, jo? Ale jako má nějaký výhody, že jo? To i víme, že prostě on je schopen udělat spoustu kroků najednou a je schopen udělat líp než my. Zase jako neví, proč to dělá, že jo? Takže má jako jiný typy problémů, ale to je, my pořád musíme kontrolovat, že je naprogramován správně, že jo? A co je správně, to stroj neví prostě, ten jako si blbne dál a jo, takže jako je takový můj příspěvek k problému, jestli stroje můžou myslet. Ne. No, ale to jenom, to si jen tak nechme jenom jako stranou. Tak a tady je ta metoda je nějaká vlastně banální, jo? Zvláště v té výrokové logice. V té výrokové logice stačí znát vlastně ty pravidla a vědět, že je máte postupně aplikovat. A pak můžete vlastně opravdu se chovat už jako divoký scout na křivoklátě, prostě jako můžete to dělat, jak chcete, jo. Jako něco se vám samozřejmě protahne, jako když to nebudete dělat nějak rafinovaně, ale v principu skončíte, jo. Zatímco u té predikátové logiky, tam bohužel nepůjde postupovat takhle chaoticky. Tam budete muset jako být trochu strateg, takový Napoleon predikátového počtu, jo. Nemůžete se úplně vydat kamkoliv, ale zase to bude dělat relativně mechanicky. Zase bude taková příručka pro malé Napoleony, jak jako zvítězit, pokud to jde. A ono v některém smyslu vítězit nejde, ale to si potom řekneme, v jakém smyslu. V některém smyslu vítězit půjde pořád, ale v některém ne. Ten rozdíl mezi tou výrokovou a predikátovou logikou je, že oni jsou prostě, mají různé vlastnosti a řekneme si, že ten rozdíl nespočívá v té metodě samotný, ale v tom, že ona nám, to znamená v tom, že by byla dobře, anebo že by vám poskytovala ty informace, co potřebujete, ale ona má takovou vlastnost, že na rozdíl od té metody u výroku, ona neumožňuje rozhodnout
některé ty vlastnosti, predikátová logika neumožňuje rozhodnout, jestli je něco tautologie, nebo rozhodnout, jestli je něco vyplývání. To si řekneme, co znamená. A u výdokové logiky to platí, tam prostě vám ta metoda, a to máte už z té tabulky, tam vám prostě řekne, jo, ne, projdu celou tabulku, jsou tam sami jedničky, seš tautologie. Projdu celou tabulku, je tam nula, nejseš tautologie. To v té, bohužel, predikátové logice tak jednoduchý nepůjde a je to tím, že je těch případů nekonečno. Tak. Ale ta metoda bude pořád funkční a bude splňovat to, čemu se říká korektnost a úplnost. Tak. Tady je ta metoda, kterou jsem vzal z té učebnice. Takže tady to si řekneme jen tak jako prostě, jako mezi, jak se to říká, přáteli, prostě tak, někdo mi dá ten případ tautologičnosti nebo případ vyplývání. Ten případ vyplývání je obecnější, že jo, protože tautologie je jakoby vyplývání z prázdných premis. Tak co já udělám, když mám případ vyplývání? Tak, vezmu si ty premisy, tady ty, napíšu si je pod sebe. Přidám k ním negaci závěru. Jo? A teď tomu říkám vlastně, to je ten kořen toho stromu. Jo, ten strom roste ze zhora dolů. A teď ten strom rozvíjím. To znamená, aplikuju na to, co tady je, ty pravidla. Tak, abych všechny ty formule vyčerpal. Jako, jakmile se mi ten strom uzavře, tak už můžu skončit, jo? Když tam je nějaká nevyčerpaná formule, tak jako, to je její problém. Ale jako, dokud nepoužiju všechny, tak nevím, jako v některých případech, jestli je vyčerpaný nebo ne. Musím všechny vyčerpat. A je jasný, že jo, když ty formule se zkracujou, tak je jasný, že tady tím způsobem vždycky skončím. Takže výsledkem bude prostě nějaký strom. Tak. Takže napíšu to pod sebe první pravidlo. Druhý pravidlo, aplikuj ty pravidla. A vždycky tak, že to napíšu předepsaným způsobem. To znamená, buď to rozštěpím, nebo jdu lineárně. Vždycky, když třeba štěpím a začnu řešit nějaký takový pravidlo, tak ho musím sepsat na obě ty. Na obě ty větve. Tady ty větve se počítají vždycky vozdola až nahoru. Takže všechno v té větvi, co je nad ní, ta větev vidí. Nevidí, co je tady, jo? Tu. Formuli, na kterou jsme aplikovali pravidlo a nebylo vyčerpaná, se vždycky přeškrtneme, aby jsme věděli, že už od ní máme pokoj. Je vyčerpaná. To je důležitý, jo. A tady to bude rozdíl potom v té predikátové logice. Tam některé formule nepůjdou vyčerpat. Totiž formule, které budou mít obecný kvantifikátor. A to bude to mezi náma jádro, nebo jak se tomu říká, kámen úrazu. Jádro pudle, ale kámen úrazu. Protože když ji nevyčerpáte, tak ji můžete pořád používat. A tím pádem je nekonečně krát. Tak. No a ten celý postup opakujete znova a znova, dokud to jde. Jo? Tady vidíte takzvaná rekurzivní jako smyčka. Ta rekurzivní smyčka tam potenciálně vnáší nekonečno. To se stane u té predikátové logiky. Tady to nestane, protože tady prostě jako vždycky škrtnu tu formuli, ty formule se zmenšujou, takže vždycky nastane stav, že už jsou všechny vyčerpané a není co dělat. Proto je jedno, jak postupujete. Samozřejmě, že je inteligentnější, když můžete, tak nejprve rozvíjet ty formule, které nedochází k větvení. Protože když dochází k větvení, tak potom musíte všechno psát dvakrát, když to není zapotřebí. Jo, takže, ale to je takzvaná strategická jakoby pravidlo. Jo, to je pravidlo, které vám to urychlí, ale nezmění podstatu věci. Tak. Dobře. Tak, teď jdeme k té metodě. Tak, ta metoda má nějakou funkci. Ta metoda má funkci ověřovat něco o té tautologičnosti. Tu metodu si, já mám takový příklad, zpřítomníme tu její funkci na případu opice a lodi. Mám opici a loď. Respektive, žiju na ostrově a zajímá mě, jestli plave loď kolem ní. Vycvičil jsem si opici, která tam sedí na stromě
Třeba naletal. A má jednoduchý úkol. Když je loď, tak volat loď nebo něco dělat, co opice umí. Tak. Teď, otázka je, to je nějaká metoda. Metoda opice a lodi. Tak, teď je otázka, jestli je ta metoda korektní. Korektnost znamená, že když opice hlásí loď, tak tam je loď. Je to jasné? Že mě opice neklame, jo? Že tam není třeba něco jako jinýho, třeba nějaká hudba vojenská a ona volá loď, tak to ne. Tak, úplnost je, že když je tam loď, tak opice křičí loď, jakože nenechá nějaký lodi proplout. Jo, takže to je rozdíl. Jedna věc je, jestli opice hlásí dobře, že je tam loď, a druhá věc je, jestli to hlásí vždycky, že je tam loď. To je korektnost metody, opice nelže, úplnost metody, opice říká celou pravdu. Jo? K rozhodnutelnosti je specifická podmínka, která říká, že když tam není loď, ale něco jiného, třeba mořská pana nebo ta hudba vojenská, tak opice mi říká, není tam loď. Jenom si všimněte, ty předchozí podmínky to nevyžadovaly. Ty jenom říkali, že mi opice říká, že je tam loď, tehdy a jen tehdy, když je tam loď. Ale ne, že mi podává informaci, když tam loď není věrohodnou. Jo? Tak. Co je opice a co je loď teďka? V naší metodě stromu. Schválně. Co je opice a co je loď? Tady jsem vám takový nakreslil strom. Teď identifikujte v těch stromech opici a loď. Tak opice je ten jazyk té logiky a... Jazyk ne, jazyk to je vlastně jako příprava. To je jako, že tam je strom a v opici jsem trénoval. To je i ten algoritmus, jo. To jsou jako, to jsou jenom prostředky. Ta opice už je něco konkrétního. Mm-hmm. Nebo dobře, můžete říkat, ono jde o opici, ono jde o to, co říká, že jo, jako jo. Tak jenom spíš jako, ten algoritmus něco dělá, podobně jako ta opice. Vydává zvuk, loď. Co je teda vydání zvuku loď od opice tady v tom? To fajfka, nebo? Jo, že se uzavřel ten strom. Ne fajfka. Fajfka to je zase jako, to jsou chlupy opice nebo nějaký její gesta. Ale fajfka je, že opice je tady vlastně jako, řekněme dobře, opice je ten rozvíjení toho stromu a jakoby ten výkřik loď je to, že se uzavře ve všech těch větvích ten strom a opice tím pádem hlásí loď, což znamená, ten výkřik loď znamená, že ne, že se uzavřel strom, to je ten výkřik loď, že to vyplývá. Že tady z těch dvou formulí vyplývá ta gace, jo, ne ten gace. Takže já mám úlohu. Vyplývá to podobně, jako mám úlohu. Je tam loď, vycvičil jsem si opici. Algoritmus. Algoritmus postupuje tak, že se dívá, šteluje si něco, rozvíjí strom, dospívá k závěru, všechno je uzavřený a hlásí, ano, toto vyplývá. Jo? A teď, algoritmus je korektní, když se ten strom uzavře všude, tak to vyplývá skutečně. Jakože mě neklame. Algoritmus je úplný, když vždycky, když to vyplývá, tak se to uzavře. Jo? To znamená, neklame mě, informuje mě úplně. Jo? Takže ještě jednou. Můj algoritmus, vycvičená opice, hlídá, jestli je
něco případ vyplývání. Postupuje tak, že rozvine ten strom. Když najde všude uzavřené větve, tak hlásí, vyplývá. To je ta opice v té její funkci. Korektní je, když tehdy, když hlásí vyplývá, to znamená, když se uzavře všechny ty větve, tak to skutečně vyplývá. To nevíme, že tak je. A úplná je, když tehdy, když to vyplývá, tak skutečně se uzavřou všechny ty věce. Ta opice to nahlásí. Rozhodnutelný to je, když mi ta metoda dovolí, v případě, že to nevyplývá, zjistit, že to nevyplývá. To jsou odlišné věci. V mém případě to bude stav, kdy na tom rozvinutém stromu bude otevřená větev. Tak můžu říct, nevyplývá a budu mít pravdu. To je důsledek té korektnosti fakticky. Akorát, že to není triviální a není to jednoduchý důsledek té korektnosti, protože tady součástí toho je, že ta metoda skončila. To znamená, ten strom jsem rozvinul. Případ té predikátové logiky bude ten, že ten strom může mít nekonečnou větev. A tím pádem já vlastně jakožto opice se tam prostě zapletu do toho výpočtu, budu si tam něco kutit a nebudu schopen říct, že to tak není. Jo? Já neřeknu, že to tak je, protože to není pravda. K tomu já na to jsem nepřišel. To znamená, já budu pořád korektní opice. Ale nebudu schopen říct ne, protože budu pořád si tam prostě jako rozvíjet ten strom, který nikdy neskončí. Což se může stát, jo. Nestane se to vždycky, ale stane se to někdy, jo. Typicky, když bude ten model nekonečný, protože ona ta metoda vlastně ověřuje, nebo v nějakém ohledu konstruuje ten model, nebo ten protipříklad. A v predikátové logice bude prostě konstruovat model, který má nekonečně, může, který má nekonečně mnoho objektů. Rozumíte tomu? Víceméně. Nebo tak čemu tam nerozumíte? No, přiznejte se. Já jsem mluvil, že žvejká, nějaký problémy se zubama. Já jsem to čekal dneska dopoledne. No, neříkejte, že nechcete se zeptat. No, mně je to jedno. Tak, ale rámcově to je jasné. Dal jsem vám metodu, která ověřuje korektnost, a která ověřuje to, že něco vyplývá. Jo? A teďka je důležitý, jako já, ale vy nevíte, jestli to taky je. Já jsem se to dostali a teď jako, co je, vy víte, jestli to funguje, jestli tam není nějaký zádrhel, jo? Proč by ta metoda měla být korektní? Proč by vždycky, když se uzavře každá větev, měla být pravda, že to je vyplývání? To jsme vám tak řekli, ale jako to nevíte, že tak stane. A podobně. Proč když něco vyplývá, tak ta metoda mi vždycky řekne, ano, není nějaký případ, kdy ona prostě jako se nějak zacyklí, nebo kdy ona nedokáže odhalit ten spor, který je v tom protikladu, jo? No a to se musí dokázat. Tak. Dokázuje se to takzvanou větou o korektnosti a větou o úplnosti. Ta věta o korektnosti je typicky jednodušší, ta věta o úplnosti už je takový dílo trochu. Ale tady v tom případě jsou vlastně obě docela jednoduchý. Potom v té predikátové logice se vlastně princip těch důkazů jako opakuje, byť je to trochu komplikovanější. Tak. Takže podívejme se teď, co říká ta věta o korektnosti. To je věta, která říká, opice hlásí loď, tak je tam loď. Strom se uzavřel na všech větvích, je to případ vyplývání. Tak. Je-li úplně rozvinutý strom, který rozvíjí tady ty formule uzavřený, pak to vyplývá. Jo, to je jinýma formama, jinými slovy to víš. Tak. Ten důkaz samotný je jednoduchý, ale vyžaduje pomocné tvrzení. To pomocné tvrzení říká, já ho přečtu. Předpokládáme, že je dán splnitelný počáteční úsek nějaké větve v úplně rozvinutém stromě. Pak v tomto stromě existuje otevřená větev, která daný úsek obsahuje. Jinými slovy, když mám nějaký úsek úplně rozvinutého stromu, to znamená, ten úsek ještě má nějakou formuli, která rozvinutá nebyla,
A ten úsek je splnitelný. Tak ho dokážu vždycky rozvinout tak, aby jedno z těch prodloužení, aspoň, jsou dvě možnosti, bylo taky splnitelné. No, to se dokazuje jednoduše, že se vezmou ten důkaz, tady vidíte, celý jsem ho sem předal, ale ten, to je jedno, jo, ten, ta idea je hrozně jednoduchá, my ho nebudeme procházet, to je jenom prostě dlouze vysvětlen, to se dá ukázat jednoduše, že my prostě probereme ty pravidla postupně a zjistíme podle toho, co tady je za formuly v tom splnitelném úseku, že ji vždycky můžeme rozšířit ten úsek na splnitelný úsek větší délky. Takže třeba, když tady je formule A a B, která ještě nebyla, prostě úsek, tak ještě nebyla vyčerpaná. A předpokládám, že tohle je splnitelné, to znamená, existuje nějaká interpretace, která všem těm formulím dává jedničku. Tak tady je jediná možnost, jak to rozšířit, je takhle, že jo? Nic jiného nejde, to je to pravidlo. Takže i ten úsek rozšířený bude splnitelný. A je to tak? Když má tohle interpretaci, musí mít i tohle interpretaci? Jo, musí, jo, protože když má tohle interpretaci, tak i A a B má interpretaci jedna, tím pádem oba ty konjunkty mají interpretaci jedna, to je definice konjunkce. Jo? Jo, to vypadá děsivější, než to je vlastně. No, kdyby ta formule byla A nebo B, tak to rozšíření je A a B. A já musím ukázat, že aspoň jeden z těch rozšíření je splnitelný. Jo? Ale to zase je, protože ten splnitelný úsek mají všechny formule hodnotu 1. Kdy má disjunkce hodnotu 1? Když má A1 nebo B1. Takže buď je tenhle ten splnitelný, anebo tenhle ten splnitelný. Takže já každý počáteční úsek, který je splnitelný, dokážu prodloužit na úsek větší délky. Jo? A protože ten strom je konečný, tak to znamená, že se tady to rozvíjení zastaví a je tím pádem strom se splnitelným začátkem má splnitelnou větev. Jo? To je to ponaučení, který říká tahle ta věta. Je to jasný? Jako ta věta není nějaká komplikovaná, ale si jako je divný, že člověk takhle složitě formuluje. No, ale když mám tady tu větu, tak už mám všechno. Respektive můžu dokázat tu větu o korektnosti. A to jak? No, postupuje se sporem. To znamená, předpokládám, že mám uzavřený strom. To znamená, opice řekla loď přístavu. A sporem předpokládám, loď tam není. Ergo nevyplývá to. Jo? Jo? Na začátku toho stromu je ale tohle. Premisy a ta negace té formule. Jo? Co znamená, že to nevyplývá? Semanticky. Že existuje interpretace jaká? Teda dá všem tady těm jedničku a tady tý nulu. Jo? Takže tady ta má jedničku, jedničku, jedničku a tady ta má nulu, tím pádem negaci nuly, tím pádem jedničku. Jo? Takže mám počáteční úsek toho stromu, který je splnitelný.
Jo? No, a podle té věty, každý splnitelný úsek jde rozšířit na další splnitelný tak, že je tam vlastně splnitelná větev. Otevřená teda. Splnitelná tudíž otevřená, že jo? Protože uzavřená větev je ta, který se vyskytuje elementární formule a její negace. No a to je spor, protože tady je uzavřená, takže to nemůže být splnitelná. Jo? No, máte někde něco na výtku, že jsem zvod zvučně, nechceš něco říct? Nebo jestli někdo má něco jako proti tomu, že mluvím o opicích, můžeme tam dát třeba nějaký jiný inteligentní zvíře, kafku třeba, nebo nevím, co ještě může oznamovat loď. Žirafa, kdyby nějak chroustala nějak listí jinak, nebo tak. Jo, jenom si, jako je to jednoduchý vlastně. Musíte pochopit to lema. A když máte to lema, tak už na tu větu přijdete snadno. A to lema spočívá jenom v tom, že když máte na tom stromě něco, co má interpretaci, která dává všem těm formulím jedničku, tak ty formule to prostě, ty pravidla to rozšiřují tak, že vždycky jedna z těch větví, přinejmenším to rozšíření, jako musí taky být splnitelné. To je princip, když z toho vytahujete ty informace, které tam jsou, tak když bylo pravda tamto, tak musí je pravda i to dole. Něco aspoň. Jo? No, netvářte se tak divně, jako to, takhle, teď, protože přijde věta o úplnosti a to je těžší. Když se budete tvářet teďka divně, teď se budete tvářet ještě divnější. No, tak jestli nechcete nic říct, tak můžeme přejít k větě o úplnosti. To je typicky těžká, jo? Kdybychom dělali ty věty, my jsme to teďka skočili, to budeme možná, to ještě doplníme. Ta věty o úplnosti se normálně dělají pro kalkulizaci, což je tady, to je taky nějaký způsob, jak to kalkulizovat, to znamená, jak ty semantické pojmy vlastně zesyntaktičně, což se dělá prostě normálně axiomatickýma systémama, a tam se ty úplnost a korektnost dokazuje, tak prostě ve výrokové logice, když se ukazuje ta úplnost toho kalkulu, tak ta korektnost, tak je to prostě banalita, zatímco ta úplnost prostě dá hodně práce. No. Tady je to trochu snazší, ale pořád ne. Jako, co. Tak. Co říká úplnost? Opice hlásí loď? Ne, to je korektnost. Co říká úplnost? Je tam loď, hlásí to opice? To znamená, dali nám případ tautologie, nebo dali nám případ vyplývání. Řekla nám opice, ano, uzavřel se strom všude. Jo? Tady si jenom formulujeme tu větu. Pokud z těch premis vyplývá závěr, pak je úplně rozvinutý strom, který rozvíjí formule premisy a té negaci uzavřen. Jo? Víc zase, že důkaz je záležitostí okamžiku, ale vyžaduje přípravu. Příprava je nejsložitější. Obsahuje jednak komplexní definici a potom dvě pomocná tvrzení, nebo záleží na tom, jak moc je chápeme. Takže jenom se nám to trochu komplikuje. Tak. Nejprve pojďme k té definici. Ta definice je definice takzvané saturované množiny. Dopředu si prozraďme, co ta saturovaná množina simuluje. Ta saturovaná množina vlastně simuluje nějakou množinu formulí, ve které byly z těch formulí vyčerpané ty informace tak, že se tam ty dílčí informace taky objevujou. Jo? Takže ona vlastně mezi náma je jakýmsi neoficiálním nebo lineárním zachycením té větve. Akorát, že my tu větev rozvíjíme prostě postupně, tak tady máme jakoby tu saturovanost té množiny definovanou jako před náma. Že řekneme, saturovaná množina je ta, která splňuje tyto vlastnosti. Takže, když je v ní konjunkce,
tak jsou v ní i ty konjunkty. Když je v ní disjunkce, tak je v ní aspoň jeden ten disjunkt. Jo? A tak dále, a tak dále. Když je v ní implikace, pak je v ní buď negace antecedentu, nebo konsekvent. Jo? Tak. A neoficiálně se tady zachycuje to, co simuluje ta větev. To vyčerpání ty informace, která byla předtím. No, tady máte příklad ze z té učebnice. Tak, podívejme se na tenhle ten. Je tohle to saturovaná množina? Ta jednička. Já vám dám vedle toho tu definici, abyste nemohli říct, že to nevidíte. Jo, vidíte, že tady ty podmínky vlastně simulují ty pravidla toho, té metody. Tak co, je saturovaná nebo ne? No, počkej, není. No, dobře, a proč? Protože tam není jenom P a Q, respektive není tam Q. Jakoby kdyby se to aplikoval nějak rekurentně ty pravidla, tak dojdem k nějakým. No, ty se aplikují rekurentně, ale to jste už předběh. Tady jako je problém už tady v té formuli. No, ono by tam pak muselo být buď P a Q, anebo by tam muselo být R. No, to už tam není, jo? Tím pádem to není, jako vlastně tam není jeden z těch disjunktů. Mm-hmm. No, to stačí. Potom, že už tam nejsou další věci, to už je jako jiná věc. Tak. Co ta dvojka? Tak si je vezeně postupně ty formule. Tak P, tak tam není co dělat. P a Q nebo R. Tak buď tam musí být P a Q nebo R. Je tam něco z toho? Je tam R. No, je tam R. No, ostatní není co řešit. No, takže to je saturovaná. Ano. Za třetí, ne P, no tak tam není co řešit. Prostě negace elementárních formulí jsou žůžo, tady není problém. A za čtvrtý. Tak se na ně podívejme na začátku. Co tahle potvora? P implikuje Q a ne P. Tak měla by tam být buď ne P, anebo Q a ne P. Je tam něco z toho? Je tam ne P. Tak. Takže fajn, jo? Ne P necháváme, teďka máme P a non Q nebo R. Mělo by tam být buď P a non Q nebo R. Je tam něco z toho? Ano. Jo, je tam P a non Q. Teďka P a non Q. Tak mělo by tam být P i non Q. To tam je, takže všechno je v pořádku. Ještě je tady non Q, tady máme poslední. Když je non formule, tak tam má být i ta jiná formule. To odpovídá tomu pravidlu, který ničí dvě negace. To tady taky máme, jo? Máme tady Q u non Q. Takže to je opět saturovaná množina, jo? Jako, já nevím, tady není třeba to zase nějak prožívat, podívejte se na to třeba podrobněji, ale v principu tady jako jenom aplikujete ty pravidla toho rozvíjení těch informací a mělo by tam něco z toho být. Tak, to je ten pojem saturovanosti té množiny. Je nějak informačně vyčerpaná, jo, nějakým způsobem. Ona symbolizuje jednu z těch větví, že jo, to znamená, jako nabízí možnost, že tam disjunkce, tak se vydává jedním z těch směrů aspoň, jo, takže není to, že by samozřejmě zachycovala to samý, co ten strom, ale zachycuje tu větev. Tak. No, a co je teďka naše idea, že? Tak, naše idea je, že my máme takovouhle množinu. A teďka naše idea je, že vlastně taková větev toho stromu je takováhle množina. A ta větev, pokud není uzavřená, to znamená, jak si je otevřená, nemá elementární formulu a svoji negaci,
tak je podle nás saturovaná, splňuje ty podmínky saturované množiny a my dokážeme teďka, že takováhle saturovaná množina, ve který, která symbolizuje vlastně tu otevřenou větev, to znamená, nemá elementární formuly v sobě a negaci, má model. Jo? Jako, to je důležitý, jo? Protože kdyby ta metoda byla neúplná, tak by to mohlo být tak, že tam bude otevřená větev, jo? Nebude v ní formule elementární a její negace, to znamená, nebude, neuzavře se to, ale přesto nebude splnitelná, bude sporná, ale tajně. Ta metoda nedokáže ten spor z ní vytlouct. To je byl případ té neúplnosti. Jo? Korektnost znamená, uzavřu se, je to tak, vyplývá to. Úplnost znamená, neuzavřu se, je to opačně. To znamená, není tam ještě možnost tajná, že jsem se neuzavřel, protože ta metoda je slabá, neúplná, defektní. Opice prostě nedává pozor občas. Jo? Jo, mám opici, která hlásí ty věci správně, ale občas se drbe na hlavě, se tam prostě luští, banán žere a tím pádem nehlásí každou loď. Nemýlí se, ale je zaměstnaná. Jo, tak aby tam nebyl tenhle ten defekt, že ta metoda má tady ty opičí prostě nedostatky, nějaký roztržitosti, že když tam ten spor je, tak ona ho znevytluče z něj, tak ty já teďka eliminuju, protože ukážu, že když tam ten spor není, tak je to splnitelný, tím pádem tam už není možný tu věc uzavřít a ta věc skutečně vyplývá. Jo, to je ten trik. Tak, a k tomu směřuju těma dalšíma větama. To znamená, teďka, mám tady nejprve jakousi konvenci, která říká, že když mi někdo dá saturovanou množinu, formulí, tak já stanovím interpretaci těch formulí, která je definovaná tak, že pro elementární formuly, která tam někde je, prostě v těch formulích, jako ne nutně v té množině, dám jedničku tehdy a jen tehdy, když ta P náleží S. Jo, to znamená, tam musí nakonec být, aby dostala jedničku, ale je to tehdy a jen tehdy, když. To znamená, když tam není, tak dostane nulu. Je to jasné. Vezmu elementární formule a dám jim jedničky podle toho, jestli tam jsou nebo nejsou v té množině. No, a teď tvrdím, že tahle ta interpretace je model toho S, jakmile tam není ta elementární formule a její negace. Jako kdyby tam byla elementární formula negace, tak nemůže být model, protože ty nejde ohodnotit prostě jedničkou obě, že jo. Ale jakmile tam není už ta elementární formula i negace, tak už se mi podaří tady z tohohle toho udělat model. A to je netriviální. Protože ten spor by tam mohl být nějak skrytý. Mně by se nemuselo podařit to interpretovat ne proto, že tam není ta formule elementární její negace, ale tam je někdy skrytá. Jestli mi to nepodařilo z toho vytáhnout tady touhletou metodou těch stromů. Rozkrejt to tak, saturovat to tak, aby byl zjevný ten spor. Tak. Takže, co já teďka dokazuju, je, že pro každou formuli toho té množiny platí, že ta interpretace té formule, nebo říká A, tam se to, je jedna. Jo? Takže někdo mi dá saturovanou množinu formulí, o který tvrdí, že v ní není elementární formule a její negace. Já jsem stanovil interpretaci tak, že jsem elementárním formulím dal jedničku podle toho, jestli jsou v té množině nebo nejsou. Jelikož tam není formule elementární její negace, tak prostě všechny dostanou jednoznačně 1, 0. A teď tvrzení je, že na základě tady tohoto stanovení už libovolná formule z toho S dostane v té interpretaci jedničku. Jo?
Tak, a to se definuje prostě, a to teď se postupuje induktivně. Tady máte podrobný ten důkaz, který je v učebnici, ale já vám zase ukážu jenom ty kroky, 2, 3, ono je to jednoduchý. Tak, jdu podle tý, jak jsou ty formule vystavované, byť tady musím uvažovat prostě specificky případy formulí a jejich negace. Tak vezměme, že to induktivně, jo. Vezměme, že to P, který náleží, S je elementární. Platí, že IS tomu P dává jedničku. Platí, protože tak to bylo definované. Jo? Dělá se to postupně ještě kvůli negacím. Předpokládejme, že to je negace elementární formule. Jo? Platí, že ta interpretace tomu dává jedničku. Tak, negace elementární formule náleží tomu S. To znamená, podle předpokladu, že tam není to P. Protože jsme předpokládali, že v té množině není elementární formule a její negace. Jo? Ale když tam není P, tak to znamená, že podle tady té definice, že to ISP je nula. Protože to P dostane 1 tehdy a jen tehdy, když tam náleží. Takže dostane 0, když tam nenáleží. Jo? A pokud je ISP 0, tak to znamená, že IS non-P je 1, což jsme chtěli dokázat. To je záleží na té definici. To jsme pořád žijeme z té definice, jak jsme definovali tu interpretaci. No, to je jednoduchý induktivní krok. No a teď jdeme na ty formule, které jsou složitější. Tak předpokládejme, že ta formule, co náleží tomu S, má tvar A a B. A předpokládáme, že pro elementární věty, respektive takhle, předpokládejme, mějme induktivní předpoklad. Jo, tady ho vidíte. Ten induktivní předpoklad, tady jsme to dokázali už pro nějaký formule A, B a jejich negace, jsme dokázali, že platí, že když náleží tomu S, tak jim ta interpretace dává jedničku. Jo? To je induktivní předpoklad. Dokázali jsme to pro elementární formuly a její negaci zatím. A víme, že když tam náležej, tak jim ta interpretace dává 1. Tak, a teď to dokazujeme pro formule, které jsou z nich složený vlastně, že jo. Tak, takže předpokládejme, že ta formule má tvar A a B náleží S. Ze saturovanosti plyne co? Že A náleží S a B náleží S. Jo? Z induktivního předpokladu platí, že IA rovná se 1 a IB rovná se 1. Z Tarského definice pravdivosti platí, že I, A a B rovná se 1. A to je to, co jsem chtěl dokázat. Že když tohleto náleží sem, tak tomu ta interpretace, a tady dám ty indexy, dává jedničku. Jo? A takhle se postupuje i pro ty další formule. A má to úplně stejný charakter. Zná, když to budu dokazovat pro disjunkci, tak co se nastane? Když A nebo B náleží S, tak ze saturovanosti buď A náleží S, nebo B náleží S. Tím pádem z induktivního předpokladu buď A dostává 1, nebo B dostává 1.
A když A dostává 1, nebo B dostává 1, tak A nebo B dostává 1 v té interpretaci. A snad se tam, kde jsme chtěli být. A nic komplikovanějšího než tyhle ty dva typy tam nejsou, že jo? Buď se to větví, nebo tam jsou obě. Jo? Tak, potom to máte podrobnější učebnici, ale ta idea je tady taky stejně bude napsaný, že to máte dokázat si sami, pro ty zbylí, vlastně není jako, že by to člověk chtěl dělat 60krát. Tak snad je to jasný, aspoň takhle, jako, jo, tady opravdu ta idea, aby jsme se nestratili v těch detailech zase, jo, ta idea je taková, že dokážete tohleto. To znamená, mám saturovanou množinu, která mi nějakým způsobem simuluje tu větev toho stromu a říkám, že když v ní není elementární formule a negace, to znamená, se neuzavře ta větev, tak dokážu najít interpretaci, která ji splní. A to je ta, která vlastně vezme ty elementární formule, které se tam vyskytujou a dá jim jedničky nebo nuly. Podle toho, jestli jsou tam jako P, nebo jestli je tam ne P, nebo když tam není to P, že jo? Tak. Už tady se vlastně vyskytuje, jak vám ta větev navodí, jaký je ten protipříklad. Jo? Když bude otevřená, tak si takhle projde za tu větev, řeknete si, tak tady vidím P, tady vidím nonkve, jo, tak ty budeš mít jedničku, ty budeš mít nulu, že jo, a najednou z toho vyjde model celý té větve. A protipříklad vůči tomu zadání, že jo, protože jaký je to zadání? Zadání je, někdo mi dá formule a říká, ty seš tautologie, tak já řeknu, vezmu tvoji negaci, jo. A teď mi najednou tady se vytvoří model všeho od začátku do konce, včetně té úvodní formule, která byla negace té původní, která má najednou model. No ale tím pádem ta původní formule nebyla tautologie, protože tady mám její negaci, která má model. A to mi tady umožní ukázat tady ta věc. Ale tím pádem ta metoda se ukáže být vlastně úplná. No? Jakmile to není, jakmile to je tautologie nebo případ, tak mi to řekne. Tak, a teď si ukážeme proč. Tak, další, ještě si to potřebujeme jenom shrnout. To pozorování, které jsem teď říkal, je, že otevřená větev úplně rozvinutého stromu tvoří saturovanou množinu formulí, na ní se nevyskytuje žádný atom spolu se svou negací. Jo? To, tohleto, že se tam nevyskytuje ten atom s tou negací, to je definice otevřené formule, a to, že je saturovaná, to si snadno zjistíte, to je jako pouhý ověření, jak fungují ty pravidla. Tady není co dokazovat. Jo? To je velmi důležité vědět. A teď už se můžeme přesunout k té větě o úplnosti, respektive tomu, jak je formulovaná. Ta věta samotná je jednoduchá. To znamená, když pochopíte, co se dělo teďka tady v těch lematech, a zase to není těžký opravdu, tak pochopíte, co se děje v té větě o úplnosti. Tak, zase se postupuje sporem. To znamená, předpokládáme, že máme případ nějakého vyplývání. Co znamená, že to vyplývá? Tady máme stejnou úvahu jako předtím. Když tak, když tohle to vyplývá, tak to znamená, že tahle ta množina není splnitelná. Neexistuje interpretace, která by dávala všem tady těm jedničku a tomuhle taky. Protože jakmile, když to vyplývá, mají všechny tady jedničky, tak má jedničku i tenhle ten. To znamená všechny jedničku tady tu, tak tady ten musí mít nulu. Tohle to je nesplnitelné. Jo? Tak. To je předpoklad. Teď zároveň předpokládáme kvůli sporu, že ten spor, že ten strom není uzavřen. Jo? Ten důkaz té úplnosti spočívá v tom, že když to vyplývá, tak je uzavřený. Předpokládejme, že není uzavřený. Se zdržuje to psaní. To znamená, má otevřenou větev. Na začátku té větve jsou tady tyhle ty potvory a negace tý téta. Jo? Otevřená věta. Tak. Podle předchozí věty, ta otevřená věta, co tady je saturovaná množina, která má tudíž podle další předchozí věty model.
Takže já mám model všech těch formulí na té větvi. Jo? Včetně toho začátku, což jsou formule premisy a negace závěru. Ale to je ve sporu, protože když to vyplývá, tak je to nesplnitelný. Pokud je to ale na otevřený větvi, tak to má model, tím pádem je to splnitelný, což nejde. Takže z toho, že něco vyplývá, už plyne, že se to muselo uzavřít. Protože jinak by to byla otevřená formule, jinak by tam byla otevřená větev, která má model a tím pádem by se to vlastně nemohlo. Jo? A je to asi, tady člověk musí dělat bohužel tři jako úvahy nepřímého důkazu, ale jednoduše z toho, že otevřená množina, že otevřená větev, která nemá, která, že otevřená větev má model, plyne, že každá formule stejně co vyplývá, už musí mít uzavřený strom. No, tak jestli někdo máte někdo s tím problém, nebo jste se něco zvedli, tak to dělejte. Teď tohle je základ, jo, ten případ toho predikátového počtu nebude bude komplikovanější jenom provedením, ale jako ta idea je úplně stejná. No, když se nebudete ptát, tak já půjdu dál. To nemusí být úplně příjemně. No, jak myslíte? Tak. Takže přecházíme k predikátové logice. Jak je to s pravidly? Tam přejímáme vlastně všechny ty pravidla té výrokové logiky, plus přidáváme pravidla pro kvantifikátor. Jo. Ty kvantifikátory jsou dva, takže to nevypadá, že by to bylo moc věcí. A je to tak, že dvě z těch pravidel jsou prostě normálně takový nudný konvenční pravidla, které spočívají v tom, že vy, když máte negaci toho kvantifikátoru, tak ten kvantifikátor přesunete dovnitř. Jo, to znamená, z negace pro každé y uděláte, existuje y negaci a z negace existuje y uděláte pro každé y negaci. Jo, to je jednoduchý, to je eliminace negace. Tak. A teď jsou ty kritický dvě pravidla, které v tom dělají potom Braigl, že změní úplně charakter té metody. To jedno z nich je, no, oni mají obě svoje, teda, jako, jo. V nějakém ohledu to existenční je přátelštější, protože to skutečně vede k tomu, že se eliminuje ta formule. Vy můžete potom škrtnout opravdu. Jo. A to spočívá v tom, že máte tam prostě formuly existenční, tak vy můžete vlastně se jí zbavit, a tady opravdu znamená zbavit, to znamená, můžete ji potom klidně škrtnout jako vyčerpanou tím, že si vyberete nějaký jméno, který vám bude symbolizovat ten objekt, o kterém se tvrdí, že existuje. Jo? To znamená, když se říká, že někdo ukradl hodinky, tak si můžete říct prostě dobře, budeme mu říkat Karel. No, to znamená, místo větu existuje x takový, že x ukradl hodinky, tam budete mít větu Karel ukradl hodinky. No, to znamená, napíšete, tady se to zachycuje tím dosazením způsobem, ale normálně, že to budeme zapisovat třeba takhle, jo, tak tam napíšete prostě AC. Napíšete tam instanci. Co si můžete dát pozor je, aby se o tom Karlovi tam předtím nemluvil.
Protože kdyby se o něm už mluvilo, tak vy nevíte, že to byl jako ten, o kterém se mluvilo jakožto o Karlovi. Jo? Znamená to jméno. Píš. Musí být nový. Což znamená, nevyskytující se na té větvi vejš, na těch jiných by teoreticky mohlo být, to vám může být jedno. Jo. To je nějaký princip, jo, tak vezměte si, že někdo najdete, vyšetřujete zločin a jo, tak někdo zavraždí ženy v Londýně, tak mu říkáte Jack Rozpadovač, jako, protože se tak nemenuje žádný váš soused, jo, jinak by to bylo obvinění křivý, že jo, jo, prostě, jo, kdybyste říkal. Jo, takže, jako, to je prostě jenom vaše označení toho, toho objektu novým jménem. Ale musíte si dát opravdu pozor, aby tam už nebyl, protože jinak vám to bude házet kraviny. Jo, to je důležitý. Tak. No, tak dobrý. Tak tady je ta novinka, že se musíte dávat ty nový jména, jo? A teď ten obecný kvantifikátor, ten vypadá v nějakém úhledu krotším, ale ten je vlastně nebezpečný, protože ten vám umožní udělat něco podobného, a to vás napíšu tady v tom případě, tím, že vy tam vlastně dosadíte, když to platí pro všechny, tak to platí pro nějaký, a můžete tam dát libovolný jméno, libovolné, co bylo někde na větvi výše. Jo, to znamená, cokoliv se předtím objevilo, tak můžete zmínit. Jo? Předtím se dlouho hovořilo prostě o Majce a o Pepovi a najednou se řeklo, jako všichni máme dobrou náladu, no tím pádem i Majka má dobrou náladu, i Petr má dobrou náladu, i Pepa, jo? Všichni, o kterých jsme mluvili, mají dobrou náladu. Jo, to je jako úmyslně úsporný, kdybyste tam klidně mohli prostě dát další lidi, jo, to je jedno, ale prostě vy mluvíte o těch, co tam se už zmínili, tak prostě ještě pro všechny, tak i pro něj, čo? Jo, tak. Problém ale je, že vy jako vlastně to aplikujete vždycky na nějaký, ale nejste si jisté, jsou všechny, protože zvláště v kombinaci tady s tím pravidlem se může stát, že ty jména přibývají a vy musíte nechat to obecný ve hře, aby na ně mohlo být taky aplikovatelný. Protože kdybyste toho předčasně škrtli, tak by se vám mohlo stát, že i když to uzavřít jde, tak vy, jak si ho škrtnete, tak to nepůjde potom. I když proto není důvod, jo, je semanticky. To znamená, tohle pravidlo má jednu výjimku, že se neškrtá. Ono je tam pořád, takže vy tu formule nikdy nevyčerpáte. To tam pořád visí prostě. A je připravená být použita. Jo? Proto jsou tady s těma pravidlema problémy. Jedno zavádí nový jméno. Druhý je vždycky aplikovatel na nějaký jméno, který se vyskytlo a tím pádem ho nejde škrtnout. Tak. Tady máme nějaký příklady. Já už jsem jedny probíral, když jsem probíral to vyplývání, tak jako zběžně, tak zase tady ta metoda je složitější, ona, jak jsem říkal, nevede tak jednoduše k cíli. Právě protože to obecné pravidlo tam jako je vlastně pořád visí ve vzduchu, tak nejde postupovat chaoticky. Jo? Jako při určitém chaotickém postupu vy byste právě mohli se zacyklit, aniž by to bylo třeba nutné. No, tak podívejme se tady na ten problém. To je problém vlastně tautologie. Jestli je tautologie tohle. Tak, no, jsem to zase, no, to nebylo vidět, jak se to takhle, tak a to ještě, no. Jo? To znamená, jestli to vyplývá z prázdný množiny premis. Tak, jak postupujeme? Napíšem si tam tu negaci, že jo? To už nás nepřekvapí. Jo, počkejte, tady to je komplikovanější. To jsem si myslel, že tohle, to je takováhle formule. Jo, pozor, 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 pozor. Jo. Tadyhle je závorka. Proto se nám to taky uzavřelo, jo, protože to, co jsem tam napsal, by samozřejmě tautologie nebyla, že jo. Z toho, že něco existuje, neplyne, že to
nebo ne, to, že něco existuje, neimplikuje, že to platí pro všechny. A tady máme jinou formuli, tady máme formuli, která říká, že existuje x takové, že px implikuje pro každé x px. Tak. A teď to rozvíjíme tady tím způsobem. To znamená, napíšeme si tam tu negaci, teď uděláme co? Aplikujeme to pravidlo tady to. To znamená, dostaneme tu negaci dovnitř a získáme pro každé x non a teď tu formuli. To je jenom ta jednoduchá, že přesuneme tu negaci za ten. A tady si to takhle škrtáme. Tady už nemusíme nic dělat. Tak. Teď. Tady máme obecný kvantifikátor a teď. Tady narážíme na první věc, kterou jsme zatím neřešili, ale která, a to je jediná další prostě specialita toho obecného kvantifikátoru, že když máme, rozvíjíme strom a jedinou formuli, kterou můžeme vlastně rozvinout, je obecná formule, ale nemáme tam žádný jméno zatím, tak si jedno nový zavedem. A to je jediná výjimka, kdy něco takového uděláme. Protože vědom můžeme, jo? Protože víme, že v univerzu nějaký objekt je, říkáme, že to platí pro všechny, tím pádem řekneme, tak budeme tomu jednomu, který tam stejně je, říkat třeba Cyril, a tak to platí i pro Cyrila. Jo? A napíšeme si tu formuli s Cyrilem. Nic neškrtáme, tady ta formule tady musí zůstat. Jo? Nesahat na ní. A nic už dalšího, jako žádný šok už nebude. Jo? Teď to jsem vám ještě prozradil jeden speciální případ, kdy prostě můžu zavést nový jméno v situaci, kdy tam nikdy nebylo a jediné, co můžu udělat, je rozvíjet obecný kvantifikátor, ale to je jediná situace. Jinak se všechno už řídí tím, co jsme říkali. Tak, mám tady negaci tady tohohle toho. Jo? To je tady z tý získám. Tak, žůžo. Tak, teď mám negaci implikace, tam je to jasný, píšu antecedent, píšu negaci konsekventu, škrtám. Jo. Tak, PC s tím nic dělat teďka nejde, negace pro každé x, PX, to je zase to jednoduché pravidlo, jenom potřebuju přesunout ten negaci přes ten kvantifikátor, škrtám, tak, škrtám, mám, existuje x na PX, tak, so far so good. Nikdo nemá žádný problém, to je úplně krystalicky teďka jasný. No, teď. Mám, existuje x non px, existenční kvantifikátor, v nějakém hodu triviální, zbavuju se ho tím, že nazývám nějaký objekt, který existuje nějak, ale pozor, mám už tu jedno jméno C, nesmím použít to jméno znova, musím použít D. Jo? A jakmile to udělám, škrtám a mám NPD. Jo? Navádí mě to vyloženě, jo? Proto to dělá ta opice. To nebylo, že bych neměl dít opice, ale jenom, že prostě i ona by to měla zvládnout při nějakém tréninku. Jo? To jsou ty Tomaselovy opice, ty už umějí dělat věcí. Tady to by pro ně byla hračka vlastně. Jenom. Tak, NPD. Dobrý. Teď, co tady máme? Tak. Pořád jsme nic neuzavřeli. A teďka si jenom všimněte, že kdybych teďka tady škrtnul ten kvantifikátor v tom prvním použití, tak už bych ho nemohl použít a končil bych tady, jo? Tady by se končilo normálně, kdyby se mohl každý pravidlo použít na jednu. Ale já jsem si ho tady nechal. A tím pádem najednou se mi tady objevilo nový jméno D, na který jsem ten kvantifikátor ještě nepoužil. Haha! Jo, řeknu si, výborně, tak jdeme do toho. Takže aplikuji na ně, jako jsem aplikoval tady, D. Takže mám negace, PD implikuje pro každé X, PX. Jo? Tak. Zase se to triviálně rozvine, píšu antecedent, negaci konsekventu, škrtám. A hle, co nevidím? Non-PD a PD. Spor. A skončil jsem. Jo? Nastala elementární formule a její negace. Tady jsem dokázal z toho, co bylo předtím, vytlout spor, takže to je případ vlastně vyplývání nebo tautologičnosti. A vidíte tady obojí. Jak jsme museli sofistikovaně použít to obecné pravidlo? Nesměli jsme ho hned škrtnout, jsme ho použili, protože by se nám to nepodařilo uzavřít. A jak jsme museli při volbě toho existenčního pravidla
použít nový jméno. Kdybychom to neudělali, tak bychom nějaký dopadli špatně. No, nedopadli bychom špatně, ale asi bychom to uzavřeli předčasně. Tady by to asi nevačilo, ale jako jindy by to nevět mohlo. Tak. No, a jestli vás to baví, vidím, že se to líbí, tak tady je vlastně příklad vyplývání, nebo tak případ vyplývání, že to byl předtím taky, ale tady máme prostě jako tuhle formuli, že jo, a ptáme se, jestli z ní teda nejspíš, teda teoreticky se to můžeme nakrát, jestli z ní vyplývá ta druhá, napsal jsem si před ní tu negaci, jo, to je jasný, tak. Můžete se na to dívat takovou primitivní počítačovou hru, že jo, je to jako ty začátky, že jo, kdy ty, byl Sinclair, že jo, něco to, tak to neumělo nic víc, než tohle v principu, jako, jo, jak si u toho všichni byli, jako, taky to, a taky byli zdraví, že jo. Tak. No, takže začneme to tady rozvíjet. Tak, vidíte, že tady, jako, právě. Mám tady sice obecný kvantifikátor, ale ještě tady mám jinou nerozvinutou formuli. Tak se na ně zatím vykašlu, nezavádím si žádný nový jména, to je zbytečný v tohle fázi. Prostě se přesunu k ní. Je to pěkná negace implikace, tu máme rádi, že jo, protože ta nám přímo vede k antecedentu a negaci konsekventu bez větvení. Škrtáme. Tak pomalou reakci, ten tak. Škrtáme, dobrý. Tak, teď se zaměříme na tuhletu, že jo. Tady zase vidíme, že ji můžeme jednoduše přehodit ten kvantifikátor dovnitř, že jo. Tím pádem tím nic nestratíme. To je lepší si tak jako udělat takový pořádek v tom terénu, jo. Co jde rozbít jednoduše, tak si prostě, to je taková předpříprava ještě před větším úklidem, že jo. Jo, jako vyčistím ty, že jo, kýble, jo, prostě nějak jako si připravím utěrky. Není to ještě jako přímo ta práce, ale je to takovej jako start. Tak. A teď jsem dostal ke dvěma existenčním tvrzením, že jo? Je jasný, že z nich samotných jako žádná legrace ještě nebude, ale dobře, tak na tady to první, vemu to postupně, aplikuju ho a vemu si tam nový jméno, že jo? C. No a u toho druhého, když ho tady mám, tak taky si ho aplikuju, vezmu si tam druhý jméno, nový teďka, jiný než to C, takže D. No. Tím jsem, vidíte, vyčerpal skoro všechno, co bylo, tady se musím dostat na ten obecný kvantifikátor. Teď už mám situaci, že mám dvě jména, takže vlastně jako je to harmonická situace, nemusím si žádný zavádět, prostě je tam mám. A aplikuju na to první tedy a dostávám PC implikuje SC. Jo, ale nemůžu bohužel kvantifikátor škrtnout. Tak. Teď to je už blbější případ, tak se mi to tady rozdvojí, že jo, non-PC nebo SC je implikace, to je jasný, tu si teďka takhle škrtám a tady vidíte, dospívám k prvnímu sporu, takže radostně, byť je má radost asi předčasná, si uzavírám tuto větev. Jo, tak. Bohužel je tady druhá větev, SC, tak co já teďka s ní? No tak, ještě jsem neaplikoval ten, jediná možnost, co mám, že aplikovat znovu tenhle ten obecný kvantifikátor na to, co tady ještě mám k dispozici, to je to D. No, tak si to tak udělám, takže mám PD implikuje SD. No, to potom rozvětvím teda tak, že udělám non-PD a SD. Tady v tomto případě dospívám ke sporu, takže jako fajn. No, ale tady bohužel žádný PD není. A já jsem ve stavu, kdy už nic neudělám. Jo? Na všechny jména, co jsem měl, se ten obecný kvantifikátor aplikoval, žádný jiný volný pravidlo tu není, takže končíme. Takže to nevyplývá a to, co tady mám, tyhle ty elementární formule mi určují proč. Oni konstruují ten model vlastně. A tady si připomeňte, co nám dělala ta pomocná věta u té úplnosti. Ona nám pro tu větev, co byla otevřená, udělala interpretaci vlastně. A ta interpretace byla svědkem, že ta původní otázka
je neplatná, to znamená, nevyplývá to, není to tautologie. No, takže vy se tady můžete podívat, co je ten model, že jo? Oni v něm budou nějaký dva objekty, CD, jo? On je tak jako, není úplně nutně minimální, ale snaží se ta metoda ho nějak jako, ono by tam klidně mohlo být E, jo? To není jako proti tomu, aby byl větší. Může být někdy menší, jo? Ale tady asi už ne. Tak. A co ona o nich říká? Takže C je P a D není P. Jo? A VOS říká, S je C a S není D. Jo? Což je trochu zvláštní a je to tak. No, tak tohle ona říká. Mě trochu překvapilo teda. Ale asi to tak bude. No, a ona by měla tvořit, že jo, protipříklad, to znamená, ona vlastně dělá, to je model, který by měl splnit všechny ty formule na té větvi, včetně těch tady na začátku, já už to mám hodně počmáraný, tak si je tady odkrajeme. A tady ty jsou v ní by měly být spojený taky, jo, což vypadá, že jo, že pro každý x, když je něco p, tak je to i s, to je pravda, že jo, a nemělo by platit, že když existuje xpx, tak pro každý x existuje. Jo, to skutečně tak je. Jo, to znamená, tyhle ty formule jsou taky splněny tady v tomhle tom modelu. Takže to je protipříklad vůči tomu tvrzení, že tady z toho vyplývá tohleto. Jo? Taková je to metoda. Takovou opici jsme si vypěstovali, takhle chytrou, že ona tohleto, nejenom, že nám vlastně jako, nejenom, že nám jako řekne, jak to je, ale ještě nám ukáže, proč to tak není, ale, a to je ten problém, že tady to ukázala, protože to skončil ten strom. A nebudeme mít případy, kdy tam otevřená větev bude, ale bude nekonečně dlouhá, protože třeba ten model bude nekonečný, jo. A pak ta opice jako než by dělala něco špatně, akorát ona prostě nepřiběhne, ona tam zemře, hlady, jak bude ten model konstruovat prostě nekonečný. Jo? My jako v nějaký fázi, my jako pochopíte, když se na to podíváte, ono tam bude nějaký rekurs, jo? Tak pochopíte, jako, že to je nekonečný model a že něco ukazuje, jo? Jako opice chudák na to nepřijde, že jo? Protože nemá ten reflexivní nadhled, tak jí tam budete nosit oříšky celý život, ale vy to jako nahlídnete. Jo? Ale ten model vlastně je jakoby to, ale důležitý bude, že ta metoda bude pořád korektně úplná, jo, ona bude vždycky říkat ano správně, když to je tak, a když to tak je, tak to bude říkat ano, protože to jsou ty situace, kdy to skončí. Ta situace, kdy to neskončí, je přesně ten model, kdy to tak není. Jo. No, takže to je ten rozdíl. Já myslím, že dneska toho víc už dělat nemusíme. Tady jsme už probírali, to je jeden z těch modelů, který právě bude nekonečný. Jo. To je platná věta, platný úsudek, každý miluje někoho, kdo je laskavý, nikdo laskavý není krutý, ne všichni jsou krutí, ne tam ještě musí, jo, asi to tak je. A ne, to není platný právě, že jo. A z toho prostě vyplyne ten nekonečný protipříklad. Já jsem platný, ukazoval jsme úsudek, ukazovali jsme věty, které jsou splnitelné pouze nekonečným modelem. Teď za toho kašlete dneska, jo, já už to nebudem to tady rozebírat, už jsme se o tom zmiňovali, ty formule, které mají jenom nekonečný model, ty byly založeny právě na nějaký takovýhle úvaze a k tomu se dostaneme příště. Tak, je nějaký dotaz? Já bych se možná zeptal k tomu předchozímu příkladu. Tam je vlastně úplně jedno, když my zjistíme, že máme tedy C a D, tak předpokládám, že je úplně jedno, jestli vlastně s tou první formulí dosadíme tam jako první třeba D nebo C. Jo, tak v tom případě to je jedno. Jo. A mě vlastně ještě, jak jsem se na to díval, není do jisté míry moc jasné to větvení, kdy jako my teda si první dosadíme to C, dosadíme ho do té prvotní, úplně do té první formule, získáme tu negaci P a potom SC a s tam jako jenom tak přejdeme na D, to mi moc není jasné,
Počkej, vlastně já tomu smysl, nerozumím. Takhle, to... jako, víte co, jako, ty pravidla nejde používat úplně divoce. Jako, jo, to jako, proto my ten, protože, proto budeme ten algoritmus potom specifikovat jinak, že my rozfázujeme, jak ty pravidla používáme, aby jsme se nedostali do nějakých situací, které si ukážeme příště. Jo. Tady to znamená případ stromu, to příště si ukážeme, který, kdybyste postupovali divoce, tak vlastně by jako se vám neuzavřel, i když by to šlo. Jo, ale proto my nasadíme, jakoby my uděláme postup určitý. Jo. Tady ho vidíte už rozfázovaný, že my vlastně nejprve použijeme, vlastně budeme postupovat jako po nějakých takových vlnách. Nejprve aplikujeme všechny výrokové spojky, potom aplikujeme všechny kvantifikátory, potom že aplikujeme ty negace těch kvantifikátorů, potom aplikujeme existenční a potom aplikujeme obecné, takže nebudeme postupovat v takovýchto fázích. To je důležitý, jo? Že se bude postupovat, nebude to tak, že se třeba bude aplikovat jenom ten obecný, jako, jo? To je jako v jedné fázi. Jo? Takže tam není to úplně náhodný, ale jde jenom o to jako střídat všechny ty kvanty, jako všechny ty typy pravidel za sebou. To bude důležitý. Ale tady v tom případě zrovna to bylo úplně jedno, jestli byste nejdřív dal C nebo D. A potom nevím, co jste se, možná to ještě zkuste zeptat jednou se. Mně právě i o tom, jak jsem mluvil o té divokosti, mně do jisté míry není jasné to, kde, jak se tam potom vezme vlastně to D. My si teda rozdělíme, dosadíme to C do té první formule, PC implikuje SC, z toho vyvodíme, že non-PC a SC, a potom mně není jasné, proč z toho vychází naraz to D. No počkejte, jste tady měl, že jo, měli jsme dva existenční kvantifikátory, tady ten, ano, ano, ten ved PC, a tady ten, který už, protože je to další existenční kvantifikátor, tak předpokládá, že když už tam jedno jméno je, tak tam větvi, tak on musí zavést jiný. Uh-huh. Jo, to je jediné, co se tady stalo. Dva existenční kvantifikátory. Byť by se třeba nakonec mohlo referovat k témuž objektu, což tady by klidně šlo, že jo, tak musí prostě pro jistotu zavést jiný. Jo, máme dvě vraždy, klidně to mohl spáhnout ten samý člověk. No, mně vlastně jenom není jasná do jisté míry ta struktura toho, proč ta PD implikuje SD, vychází zrovna z toho SC. Jestli mě rozumíte. Vlastně bych to jako kdyby začal větvit mnohem dřív, protože se mi zdá, že to musí být na stejné úrovni. Klidně jste mohl větvit předtím, to by jako se nic nestalo. Jo, tak tím pádem to dává smysl. Protože... Tady by to nevadilo, že... jenom by to třeba jako, ono obecně, jak jsem říkal, větvit je dobrý co nejpozdějiš. Aha, jo. Jo, protože tady, čím když si tam udržíte tu lineární strukturu, tím je větší šance, že se vám podaří dospět tomu sporu už teďka, jo. Ten spor se může vyskytnout brzo, jo. Tak je jednodušší to, že v té linearitě, protože ty větve vám nutí vás prostě všechno duplikovat, že jo. Cokoliv uděláte potom, s tím, co jste ještě nevyčerpal, jo. Cokoliv je nevyčerpaný nad větvením, se při vyčerpání promítne do toho větvení, takže vám to zbytečně roste. Takže pokud jde něco vyčerpat ještě před větvením, tak to udělejte. Ale to je jedno, to nemá žádný vliv na ten průchod. Ten jenom bude, jako to nemá vliv jako hodnotový, jo? To prostě jenom to bude delší. Ale některé věci hodnotový jako důvod mají, ale ty spočívají v tom, jak aplikujete potom ty kvantifikátory. Ale tady se ničemu, tady nic nehrozilo zrovna. Jo, děkuju. No, jako oni ty problémy samozřejmě, jako, že jo, to není jasný, jo, to si musí člověk vyzkoušet, co to jako chce po člověku a to poznáte z těch příkladů, vemte si tu učebnici třeba, tam je jich jako víc a my to ještě projdeme, ale v principu tady jako není nějaký moc velký tajemství v tom, jo, to potom tady ten příklad nám potom jako ukáže, že my musíme vlastně k tomu, aby jsme definovali, co je úplně rozvinutý strom, jako trochu přesněji popsat, jak ty pravidla aplikovat i strategicky, protože kdybychom to nedělali, tak se může stát, že se nám něco nepodaří uzavřít, i když to jde. Jo? To by byl problém. Ale to je jediné, co vznikne. A to je zase jednoduchý. Tady jde prostě o to aplikovat ty pravidla v jakých si řekněme prostě vlnách. Jako, jo? To je tady rozfázovaný v tom postupu. Že prostě jednoduše řečeno, vždycky ještě je ten průchod, že jo? Já prostě aplikuju ty pravidla a pak se vracím na začátek. A tady to prostě je tak, že jako aplikuju výrokový, ty banální kvantifikátory, existenční a poté, co to udělám, tak aplikuju prostě naraz obecný kvantifikátor na všechny jména, co tam byly a vracím se zase na začátek. Jo? To nejnebezpečnější je střídání obecného s existenčním kvantifikátorem, protože to se vám může stát, že jeden tam háže nový jména a druhý je aplikuje.
A takhle můžete odejít prostě jak Jeníček a Mařenka z lesa a už se nikdy nevrátit. Jako. To se může stát tady. Ale zatím tím si nedlámte hlavu teďka. Jo? To je až příště, ale jako větší komplikace už tam nebude. No, projděte si ty příklady, ale jako ty otázky, co má jako Maxim, jsou správný, že jo, protože to vždycky se někdo tváří, že jako všechno jasný, popsaný, jak to je, tak to tak jako samozřejmě není, že jo, ale to si jako můžete rozkoušet i ty diskusíte, ty varianty, co jste teďka navrhoval, že vám to nic nového nedá. Jo, zkuste si klidně aplikovat nejdřív kvantifikátor, předtím než zavedete další jméno, co to udělá. Jako nic. Ten strom bude vypadat jinak trochu. Tak jo. Takže já myslím, že jsme dneska už to řekli dost. Jo, jako máte tu přednášku, máte tu učebnici, já vám tam dám nějaký handout, jak tady to stručně shrnuje nějakým způsobem, ale říkte se jako obsahem toho, co je v té přednášce a konzultujte s těma věcma jakožto se zdrojema. Ale ta metoda není opravdu těžká. Já tam potřebujete jenom vidět hodně příkladů a projít si je. A nejenom, že jako sleduju, jak je to napsané v té učebnici, ale sám si to zkusím a pak to, tím přijdete na ty problémy, které vám nejsou jako jasný. Že jo? Jako prostě, když to sleduju, tak vám to všechno přijde dobře, protože to je napsané tak, aby to vyšlo, že jo? Jako, jo? Po těch kontrolách té knize. A když to budete sami zkoušet, tak zjistíte, že to jasně není. Takže pak to zjistíte. Těch příkladů je tam dost a no, dost, jako jsou, myslím, že jsem všechny použil, ale rozhodně tam ještě nějaký další, rozhodně tam nějaký další ještě budou a příště to již tak probereme a pak na to bude asi nějaký i svíčo. Tak, dobrý, tak jo, takže já myslím, že jste už všichni, tak můžeme skončit.